Skupina lidí okolo kampaně Na pomoc psům, která vznikla v Litvínově, předala v Čáslavi dary na pomoc tamnímu Bull Azylu. Jde o jediné zařízení svého druhu v republice, které je zaměřeno jen na tato plemena. Zabývají se tam jejich převýchovou, odstraňováním problémů a následnou adopcí. Mostecko je při jejich cestě doprovázelo. Tak přijeli jsme sem, protože jsme dělali kalendáře na pomoc Bull Azylu a přijeli jsme sem odezdat šek z výtěžků, který se vybrali za kalendáře a podívat se, jak to tady vůbec chodí. Tak výtěžek z kalendáře byl asi přes 10 000, pak na naší vernisáži se vybralo na Luckyho přes 1300 a kluci z Bastray Crew, tak ty vybrali na Luckyho léčbu asi 3000. Lucky je americký pitbull teriér trpící svalovou dystrofií. Nemoc je nevyléčitelná, dají se pouze mírnit příznaky a pokusit se stabilizovat stav. Zachráněn byl z útulku, kde mu neposkytovali odpovídající péči. Tak, my máme doma 4 pejsky a chtěla jsem si vytvořit kalendář s našima pejskama a napadlo mě, jelikož máme doma 2 plemena, tak mi napadlo to udělat i pro Bull Azyl. Majitelé psů typu Bull odmítají škatulkování, že jde o bojová plemena. Vše je dáno výchovou člověka. Více než 20 chovanců z čáslavského azylu by mohlo své zkušenosti s lidmi vyprávět.